Co si vezmu za postavičku? Je vlastně, jsem si měla vzít toho Reinharda, co? Na defend bych se mohla vzít. Co to nebudou brát, budou. Ty vole, ten Reinhardt je takový kokot. Ten náš ale Reinhardt. Jako, velčiče ne. Dobrý den, vítám vás u pravidelného pořadu Overwatch na Kokot Miskoč. Dnes si zasoutěžíme s jedním bastionem. Jelikož na to úplně sere a nezajímá ho, koho má v týmu, tak budeme soutěžit o to, jak moc dostane do držky. Pohodlně se usaďte. Právě začínáme. A jdeme na první otázku. Jakou postavu si vzala Čiči na mapu Lunar Colony? Za A. Sigm. Za B. Genjiho. Za C. Reinharda. Za D. Reapera. Vidím, že se ve vašich spoluhráčích opravdu vyznáte. Dejme tedy možnost Sigma. Co si vezmu za postavičku? Je vlastně, co si jazdí toho Reinhardt? It was at this moment that he knew. He fucked up. Bože, jsem to tvoje už ty.